Jak Pražané vnímají starosty pražských městských částí? Znají je? Zajímají se o jejich působení v komunální politice? Podle červencového průzkumu společnosti Phoenix Research, která oslovila 1101 lidí, vyplývá, že lidé z centra města se více zajímají o komunální politiku než Pražané z okrajových částí. Tak jsme položili dvě sady otázek, kdy nás na jedné straně zajímalo, jestli vůbec znají svého starostu, starostku, jak daného starostu hodnotí. Vítězkou v popularitě se stala Jana Černochová z Prahy 2, druhý v pořadí pak Oldřich Lomecký, starosta Prahy 1. Bronz si odnáší Vladislava Hujová, starostka Prahy 3. Na předních místech oblíbenosti se tak umístili dlouholetí starostové, kteří jsou ve svých funkcích už druhé volební období. Určitě v první řadě by se slušilo poděkovat respondentům za to, že ohodnotili mojí práci na radnici Prahy 2 a práce mých kolegů takto krásně. A samozřejmě děkuji svým kolegům, protože bez nich bych to ocenění a takhle příjemné umístění nemohla získat. Jsem docela rád, že ta práce nějakým způsobem těch 6 let se naplňuje, kdy se pohybuju mezi lidma ve veřejném prostoru a snažím se nacházet takové řešení, abych byli nejenom s nimi, ale i pro ně. Umístění na třetím místě mě velice potěšilo, ale vnímám to tak, že to je ocenění práce celého vedení radnice. Druhá otázka měla za cíl zjistit, zda Pražané znají svého starostu. Pořadí na první a druhé příčce se nezměnilo. Třetí místo ale překvapivě obsadil starosta Prahy 10 Vladimír Novák, který je ve své funkci teprve 2 měsíce. Pan starosta byl určitě potěšen tím výsledkem a je to pro něj i závazek do budoucna. Překvapivě mnoho Pražanů vůbec neví, kdo v čele radnic stojí. Ukazuje se z těch jednotlivých dat, že ten zájem Pražanů není všude stejný, že naopak je mnohem silnější v těch jakoby historických, starších částech města. Naopak sídliště už mají velký problém v tom oslovit ty běžné občany. Výzkum se provádí vždy jednou za rok po dobu 1 měsíce tak, aby odpovídal vybraným kritériím dotazovaných. Jana Schillerová, Televize Praha.